Ahoj, v tomhle videu bychom se spolu podívali na letošní vánoční sety, nebo prostě sety s vánoční tématikou. Já vím, je to trošku divný dělat to na začátku října, ale faktem je, že tyhle ty sety vychází 1. října a když je to preview, tak to přeci nemůžu dělat až po vydání. Takže víte co, ono, to jsou pěkný sety, jo, a jich docela dost, takže se máme na co těšit a pojďme začít tím, že se podíváme na ten největší a nejzajímavější z nich rovnou, a to je Santova pošta, která vyjde teda ne 1., ale 4. října. Je to takový ten klasický vánoční set, který vychází každý rok, a je to nějaká budova, kterou si můžeme dát do vesničky, pokud stavíte třeba nějakou vánoční. Docela zajímavý mě tady zaujalo, tady je takový obrázek, kde nám ukazují všechny ty sety, co vyšly i v nějakých těch předchozích letech, že jo, tahle ta chata loni, předtím myslím to byl tenhle domeček, tady nějaký náměstí z tramvají, takže můžete si rozšířit svou sbírku, a co mě zaujalo, tady i takový videjko, takže pojďme se na něj podívat a tím vlastně i odhalíme, co všecko tenhle ten set nabízí. Santa nám tam pěkně spinká a tady nějaký pán jede s poštou, jo, to je hlavní feature, hlavní herní prvek tady toho nového setu. Má to být nějaká pošta na severním polu a vy můžete s tím balónem teda přivést poštu. Elfové už na ní čekají, trošku se tam koukám, zrovna nudí u vody, vezmí nějaký dárečky. Chudáka Santu museli probudit. Ale bude nějaká třídička odpadu, já jsem si všiml, že tam jsou dva druhy těch dopisů, asi nějaký jako dobrý, tady byly hodní děti, takže dárek dostanou, a k tomu je teda auto, k tomu se ještě vrátím, protože ono není součástí toho setu, vy se musíte koupit zvlášť. Jo, tak to je všecko, tak myslel jsem, že to tam bude líp vidět, ale já myslím, že to tady někde bude. Jo, tady vlevo je tam taková třídička, vidíte, že je tam tile, je napsáno junk mail, znamená tady to je jako nějaká odpadní pošta, nějaký spam. No a potom jsou tady samozřejmě dopisy od dětí a těm Santa v tomhletom případě samozřejmě vyhoví a dostanou dárek, protože byli hodní. Tady má Santa i svůj seznam zlobivých dětí, takže myslím si, že je krásný set za mě, je to hezky vyvedený, je to prostě klasika, je to ta vánoční tématika, moc hezky udělaný balón, mně se na těchto setech zimních vždycky, ježišmarja, co to napsané na tu krabici, mně se na těchto setech zimních vždycky líbí to, jak je to obložený těma bílejma kostkama, krápníky, rampouchy a tak dále, takže moc krásný. Co je bohužel ale teda škoda, že ten Santův, jak se to tady jmenuje, Santův kamion si musíte koupit zvlášť, není součástí té pošty, což mně přijde trošku škoda, ale pokud teda byste chtěli to mít jako kompletní, tak samozřejmě tady to poštovní auto si můžete pořídit za nějaký extra peníze a tady se teda vozí dárky a asi i dopisy, a je to roztomilý, je to krásný, navrch posadíte stromek, kde to asi i nějak docela jako hodně teda otevřít, takže se to tam, by se to tam mělo nějak všechno vejít, no a máte k tomu jednoho elfíka navíc, takže to je letošní vánoční primární set. Pokud ale chcete třeba něco, nějaký dekorace na doma, a teď myslím takový jako dospělejší, tak tady je toho taky docela dost. Asi nejzajímavější z mýho pohledu je tady ten věnec, který je fakt nádherný, a já si myslím, že on je i docela velký, když se podíváme na obrázek tady s tou paní, on je to teda samozřejmě daný do perspektivy, tak aby to vypadalo větší, než to ve skutečnosti je. A ten vypadá skoro jak opravdovej, fakt je to moc hezky udělaný, víte, že můžete i to nějak spojit jinak, ne do kruhu, ale do nějakého třeba takového hada. A fakt to vypadá nádherně, protože jak jsou udělány ty citrony nějakýma, nebo pomeranče tady nějakýma potištěnýma kulatýma kostkama, z techniku jsou tady udělána skořice, brusinky nebo co to je, šišky, moc nádherný, ale vidíte, moji manželku to zaujalo. A mi tady koukala přes rameno. Co je trošku, ale pro mě trošku strašidelný, tak oficiální LEGO cena za tohle to je 2300, sakra, kde se to vzalo? Já vím, je to velký, je tam spoustu těch nějakých stromových elementů, ale 2300, trošku mě to vyrazilo dech, přiznám se. Takže to už je samozřejmě na vás, jo, ale vypadá to fakt moc hezky, jo, jako odtud potud ty detaily,
vypadá to plný, není to prázdný, jsou tam prostě krásné dekorace, nádhera. Pokud byste chtěli něco menšího, máte rádi kytky, tak je tady Vánoční hvězda, další příspěvek do LEGO botanické kolekce. A tady já se musím přiznat, že už jsem trošku na rozpacích, že se mi to tak úplně moc nelíbí. Oni se snažili tady seč mohli, že jo, ta Vánoční hvězda, to je kytka, která je prostě plná listy, květy, do všech stran, je to takovej skoro jak keř, je to hustý. A oni se o to tady snažili, ono to bude ale trošku se myslím jako mezi sebou ty kostičky prát. A podívejte se, tady ty menší květy, z čeho jsou udělaný, to je nějaký spinner z Ninjaka přebarvený na tmavou červenou, nebo co to je? Mně se to nelíbí, přiznám se. Potím je ještě jednou zelený, listy docela dobrý, tady ty květy dobrý, ale na můj vkus se to nepovedlo tak dobře zaplnit. Já sám nevím, jak bych to udělal, přiznám se. Možná, že je to prostě impossible task, jako já nevím, ale toto teda mě osobně to zas tak nebere, jo? Což samozřejmě neznamená, že musíte tenhle ten názor sdílet. A pokud chcete rozšířit svou botanickou kolekci, nebo se vám tohle prostě jenom líbí, tak určitě zajímavý produkt, zajímavý. A k tomu věnci to evidentně funguje. Dobře, připravte si hlubokou peněženku, anebo jako dárek Vánocům pro manželku, pokud to má ráda, ideální. Další z dekorací, který LEGO nabízí, a teď si nejsem jistý, jestli tohle to už není na trhu díl, nebo jestli je to novinka pro letošek, tak je tahle ta svíčka, to už je takový trošičku menší, máme tady zase nějaké to chroští kolem, co naznačuje smrkové asi větívky a nějaké lístečky a uprostřed teda svíčka, nezapalujte to, ale prosím vás, jo, to by nedopadlo dobře, ale vypadá to hezky a tady ta cena bude podstatně přijatelnější, no 990 taky není zrovna málo za to, co máme na stole, 433 kostek, žádná minifigurka a klidně by tam nějaká mohla být na nějaké jako ještě ozdobení, no ale dobře, to bych tady asi úplně nemíchal, no a poslední to nejlevnější, pokud třeba tohleto si kupujete pravidelně a už doma nějaké máte z minulých let, tak tady je další sada vánočních ozdob, tentokrát jsou to 4 takové nějaké plaketky a na nich jsou samozřejmě s vánoční tématikou obrázky, já musím říct, ten sněhulák je nádherný, ten se mi hodně líbí, ten je parádní, ten sop už tolik ne, dárek je taky hezký, no a Santa, no dobře, no tak není to Ježíšek samozřejmě, máme tady amerického Ježíška, když to tak řeknu, ale to hold se nedá nic dělat, Ježíšek nosí dárky jenom u nás v Čechách a LEGO si toho zřejmě není dostatečně vědomo. Každopádně to bylo 6 nějakých vánočních setů, který budou vycházet v říjnu, který můžete na Vánoce nakoupit, ať už jako dárky, nebo pro sebe, a nebo jen tak někomu při jiné příležitosti. Já myslím, že je z čeho vybírat. Líbí se vám něco z toho? Sdílíte můj názor? Nebo ho chcete rozporovat? Do komentářů mi to určitě napište.